Tak pro nás je to v sezóně druhý zápas venku, druhá prohra o branku. Dostali jsme branku v oslabení, z rychlého kontru. To nás nakonec stálo body každopádně. S výkonem týmu jsme spokojení. V posledních 10 minutách si myslím, že jsme předvedli slušný výkon. A možná při troši štěstí jsme po bodu šahat mohli, ale to je jenom kdyby a Kladno vyhrálo za 3 body. To je vše. Tak já si myslím, první třetina, že byla poměrně vyrovnaná. Ve druhý jsme přidali na důrazu a bylo to znát, promítlo se to i do skóre. My jsme šli do vedení a do třetí třetiny jsme víceméně chtěli vstoupit stejně, jak jsme odehráli tu druhou, ale to se nám nepovedlo, přestali jsme být zase agresivní a zkomplikovali jsme si to, jak jsme dostali na 3-2 a samozřejmě potom tím vyloučením minutu a půl před koncem, ale samozřejmě jsme rádi, že jsme to ubojovali a nakonec 3 body zůstaly doma.